Dobrý večer. Už tím to skončí jako první. Za mě to řekne Radek Silák. Je to v piči. Akorát tak piču materinu. A ten bolševický knírok. A ten fusík. Je to odpověď, co je Robokazík. Ano, už je to tady. Peťa Řepka, Ondra Šudek. Dobrý den, můžu se vás opýtat na jednu otázku? No prosím. Co si myslíte o situaci v naší krajině, která tady byla? Smerin je to do riadnej piči, ale celkově se na to pozrím z druhé strany. Tak si myslím, že jsme totálně piči. Tak kde podle vás to směruje do straček? Jaké vidíte skurvené řešení? Smerin je to do riadnej piči, jediné řešení mi napadá odjebat se tady z toho. Úplně odtěl to, strašně rychlo se odjebat. Ano. Děkuji vám za rozhovor. Chod do piči. Ano, chod do piči. Hej, mrtvolo! Mrtvolo! Se ho žírá, a odkocoukáli Peťa. A právě proto půjdem do Fíša. Tak? Správně. Hej, říkám, já můžu chlastat, ale musím potom podpadat nějakou zvítkáli. Co? Už se nebany? Hej, že jo. Že jdeš antibiotika? Co? Je dobrá na piletviny, jo. Plznička, panové. Pan Němec, von Schlingstein. Von Schwan. Patriku, zapozor. Ale zahodili ti moji. Chvález. A už za to tady všechno přišlo. A paní Přídní. A tím lehkým šli. Richta Růvník. Ne. Tak já půjdu. Pavle, chodí pešek okolo. Richtar uhní. Já nemůžu, já piju. Já ti ukradnu meč. Dvě věci na jedno. Pačko, dívejte, vypínám to. Vypínám to, dívejte. Fakt? Drsně. Na co? Se podívejte. No? Teď to máte vyplat. Teď to mám. To se nešel. Nevím. Ano, paní Bardašovská, opět pomluva, nic nového. Kdyby se na to vysrali a chlastali by s námi, líp by udělali. Prý skončíme na zachytce.
Chci pozdravit paní mámu, jako moji mámu, a chci vzkázat, že dneska nepiju, že jsem slušný, ať se podívá na ty ožralé ksichty. A já nepiju. Dobrý, Radek, dobrý. Kleopatra. Dalibor, Dalibor, speak. Yes, I do. Honza hraje zajímavého. Je v tom stadiu, je to 2-3 piva a hraje si na velmi zajímavého člověka, který dělá, že rozumí všemu. Tohle stadium moc dobře znám, protože jsem ho několikrát prožil.